tady. Mm-hmm. Já jsem se vůbec mezi tím dala pětičky. Já jsem si rozbalený adventní kalendář. Kicám, já jsem se první probudil. Dívej. No jo, vidíme, to je dneska čokoládu, že jo? To je bílá čokoláda ze zdraví výživy. Nevím, jestli to je teda zdravá výživa, ale hrozně dobrý. No a já jsem večer ještě udělala bábovku. Takže dneska se ho odvezou. Vítaj! Nelinka má dneska takhle lacláče. A hrozně to sluší. Princesna, ty si na mě sápeš. Já mi pokání. Dobré ráno, vítáme vás u nového vlogu. Já jsem teďka akorát oblíkla sebe a Nelinku. A Nelinka teďka už má takový to krámovací období, takže tady rozházela všude toaletní papír a roztrhala ho na malé kousky. Už tam není žádná kytička, Peťa musí šahnout plotem, aby mi nějakou utrhnul, viď? No. Máš nějakou? Je tam nějaká kytička? Jinak my jsme na cestě do zásilkovny, mám tady asi milion balíčků, protože se snažím nějakých věcí zbavit. A teďka před Vánoci docela lidi nějaký věci nakupujou, tak s tím musíme jít. A zároveň Nelinka na spinkon. Ráno se ještě tady trošku důstu, do akvožidly. No, Petíko, musíme jet, Nelinka nespokojená. Máš nějakou? Tak super. Tak děkuju. A dostanu pětí? Děkuju. Můžeme toho nám dát, mami? Já nám dáme. Tak, super. A vem kolo a můžeme jet. Já vezmu balíček. Dneska je úplně nádherný počasí, tak si to musíme užít. Ani. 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 Něco povídat. A jdem na chodník, jo? Jo. Jdeme si podívat na bytle. Ještě kousek dá. Ještě kousek dá. Jsme dorazili domů, nakonec jsme nikam nešli, jenom na procházku. Peťa jel na kole a stavili jsme se teda v řeznictví. A já jsem tam udělala takový jeden klasický denodenní nákup. A tentokrát jsem koupila teda kuřecí maso. Přemýšlela jsem, jestli nevezmu už i do mrazáku na řízky na Vánoce, protože my na Vánoce jíme. Co ty děláš, Petíku? Tady to je teda Veka, Peťo, vem si rohlík, jo, tady to je Veka, to je na chlebíčku, protože v týdnu mám narozeniny, tak už jsem si říkala, že se dám chlebíčky, takže za odměnu. No a tady máš rohlík, jestli chceš. A jinak jsem ještě koupila nějaký koření, říkala jsem si, že chci zkusit i tady to od Sonentoru a nálece křupy a je to takový náš každodenní nákup, vždycky snažím se takhle v těch menších obchůdcích řeznictví a tak. Já jsem Jiřika vyzvedla ze školky a teďka jedeme na, zase domů a pak jde na karate, musíme to stihnout, protože Peťu jsem nechala doma. No. Ale byla nejposlednější. Přišla jsem jako poslední, viď? Mm. A kdybych šla s Peťou, tak jsem tady ještě o 100 let později, protože jedu takhle aspoň na kole. No a teďka jedem teda pro toho Peťu a pojedem na karate. Těšíš se na karate, Jiříku? Já? Budu boxovat. Teďka už máme takový ten běžný stav, protože jsou normálně kroužky. Ahoj, tak. Já mám celou bandu u sebe.
A jedeme na karate. A Petěk říkal, že on umí jak rychlej psákovat. Jo, dítě, rychlej, dítě, šikovný. A my spěcháme, protože, Jiříku, za 15 minut začíná karate, jo? Malá brambura. Jo, tak já budu taky utíkat. Jo, ať to všechno stihne. Už má po karate, dostal odměnku. Takovýhle hamburger sladký. Můžeš Jiříku mi dát? Dáš kousek, Peťoj. Dej mu to celý. Co? Dej mu to. Když jsi měl dva, on neměl, tak mu to dej. Tak dobrý. A dej to dej mě. Tak sedí pro kolo, jo? A jedem. A jaký to bylo? Dobrý. Jo? Sadni Žižkovi, aby to ještě stihnul. A tak mi to nakroslíš na ovládání helikoptéru. Ne, to musíš nakroslit ty. No, a tady mám pís pro Ježíška, který jsi nechtěl poslat. A tady si Peťa nakreslil hasičský auto, stojanek na kolo a košíček na kolo. A tady si tamhle hraje. Tady už máme teda obálku. No, a co do ní dáme? Musíte si říct, co chcete. Konečně máme teda napsaný dopisy pro Ježíška. Tady jsme napsali, milý Ježíšku, moc bych si psala všechny věci, které jsem nakreslila z druhé strany dopisu. A tady to Peťa teda nakreslil už někdy předtím. A tady Ježí by si se přál na ovládání helikoptéru, stojánek na kolo a držák na lahev. Jo? A teďka to dám do obálky a pošlám to Ježíškovi, ano? Já jsem se tady schovala před klukama a chtěla jsem vám ukázat, že jsem normálně objednala z Alzy věci v neděli a dneska je pondělí a normálně to přišlo. Jak se to, co to je? To je moje, to ne, to nic není, to je moje prostě. Ne, neukážu. To je nějaká... Neukážu vám to. Ubránila. Mně přijde, že já toho ubráním strašně málo. Schválně mi, když tak napište, jak bráníte před dětmi dárky, když vám to prostě přiveze PPLko a ty děti to samozřejmě vědí, že jdu jakoby převzít balík. Chystám večeři. Jirka se ze mě dělal srandu, proč dělám kuřecí maso v pudingu. Tak není to puding, je to těstičko sírové. Takže teďka osmažím. No a k tomu jsem teda nějak to nedomyslela a máme rýži, tak doufám, že to k sobě půjde. Jinak když tak udělám brambory. Jdu spinka. Tak jdeme dopis Ježíškovi dát tady za okno. Já jsem si vzala izolepu, aby to Ježíškovi neodlítlo, že jo? No. Tak to tam můžem dát. Tak. Už to je venku. Zavřím. Tvoje, jo? Uh-huh. Je tam pro oba, víš? Tak. Já jsem tak zvědavá. Je tam naše moje venku? Obojí tam je v jedný obálce. I Jiříkovo, i tvoje, jo? V jiný obálce. Ne, ve stejný. Jedna obálka, to dohromady. Tak.